grumpy Easterner. Kolik právě říkal, jestli mě nebude vadit, když to zveřejní, jako já nebudu. Ale tam je ten dalekohled a tam je. Počkej, nedupej moc. Design. Kolik váží? On je těžký. Ale jo, takhle na to. Tak možná z toho to byla nějaká velmi náhodná koupě, nebo z Ruska? Prodává se teďka ještě. Zrovna kovnicového mají, ale v dřevěné krabici asi za 6 tisíc. Jako já bych do toho šel znova. Tak malý ti to tady zase není. To jsi tady kdy viděla. Tady zaujal pan s tím obřím dalekohledem. Mě zajímalo, děkuji. To nevím, co to si někde dostal. Tady chodila. Jsi upgrade od fotě? Ne, tak jako. No tak jestli v objektivu stojí 6 tisíc. To spočítám nějakou redukci na Canon, respektive proměna Nikon. No.